Mr. Neil Quinnan, he's a real jerky. Rovně. Super! Parádní první hod! Mamka! Mamka telefonuje. Tam tudy házej. Druhý hod. Ježiši Maria! No, tak to se nám moc nepovedlo. Vyhazujeme. Super, jsme zpátky na fairway. No. Aha. Seber si disk a rychle ke koši, zkus to tam hodit. To je první, druhý, třetí. Třetí, tak měř pořádně, jo. Yeah. Ale dobrý, až na louce. No. Tak Filip, pojď. Jo. U koště, paráda. Tak to pojď dohrát. Šestej, super. No, ale dobrý. Já jsem někde